Tak dobrý den, milí diváci, cest k sobě. Já bych ráda přinesla takové krátké astroposelství, jarní astroposelství, protože nám již brzy vypukne astronomické a astrologické jaro. A stane se tak 20. března, přesně ve 4 hodiny ráno, 7 minut, nám nastává jarní rovnodennost. Slunce vstupuje do berana a energie se mění. Měli bychom pocítit celkově takový nárůst ohnivější energie, měli bychom pocítit chuť začít dělat nové věci, rozjíždět nové projekty a celkově se zabývat novými věcmi. Tady to beraní období, jak já tomu říkám, je to období, kdy slunce prochází právě měsícem berana, pardon, znamením berana, je start, astrologický start nového roku a je to období také teď velice zajímavé, protože máme v beranu i osu lunárních uzlů, severní lunární uzel je v beranu a osa uzlů ukazuje, odkud a kam jdeme a je to, co bychom měli dělat pro to, abychom se vyvíjeli, abychom postoupili vpřed. No a ten beran mluví jasně, to, abychom postoupili vpřed, proto teď můžeme udělat to, abychom si věřili, důvěřovali. To sebevědomí je nesmírně důležité téma. Aktuální doby, kromě jiného i z toho důvodu, že beranem prochází i Chiron, takže poměrně máme teď znamení berana akcentované a je důležité rozvíjet pozitivní jaksi vlastnosti berana proto, abychom se vyvinuli před. Vyvinuli nejenom jako osobnost v soukromém životě, ale celkově jako společnost, jako taková. A z toho důvodu je právě říkala jsem to už minule, budu se opakovat stále. Z tohoto důvodu je důležité léčit případné bloky a nějaká zranění v oblasti sebevědomí a sebedůvěry. Léčíme bloky hluboko z minulosti, znamení berana, co se týče věku lidského, tak ovládá nebo koresponduje s naším věkem od narození až do 7 let našeho života. Čili v tomto období, pokud vznikly nějaké záseky, bloky právě v oblasti sebedůvěry, sebevědomí, celkově vědomí sebe sama, tak nyní to můžeme léčit. Nyní máme k dispozici se těchto starých traumat, starých problémů a bloků zbavit. Bude nám v tom pomáhat i Merkur, což je planeta komunikace, myšlení, intelektu, protože Merkur vstoupil 10. března do znamení berana. Bude tam poměrně dlouho, nezvykle, že on je poměrně rychlý. Ale v dubnu se bude Merkur pohybovat retrográdním pohybem, zpětným pohybem, čili se zdrží ve znamení berana až do 15. května. Takže celkově i naše mentální nastavení přeje tomu, abychom se soustředili na sebe, soustředili se na rozvoj vlastních schopností a rozvoj vlastních nápadů. Tak, koukneme se, co máme ještě dále tady ke konci března. Venuši, což je planeta, která koresponduje s příjemnými věcmi, koresponduje s oblastí lásky, vztahů, partnerských i mezilidských. Je to ženská planeta, ovládá ženský svět nebo koresponduje se ženským světem. Tak 11. března, kolem 11. večer, Venuše vstupuje do znamení ryb. Čili tady tato oblast ženství, citů, je ve znamení ryb. Venuše se v tomto znamení cítí dobře. Ryby jsou vodní znamení, velice citlivé, čili
oblast vztahu a lásky je teď zabarvená hlubokými emocemi, schopností odpouštět, schopností soucítit a schopností milovat bezpodmínečně. To je hezké vyvážení té beraní energie, protože beraní energie je krásná, ale je poměrně taková sebestředná, dalo by se říct. Takže tady ta Venuše nám pomáhá, abychom se kromě sebe sama zabývali i druhými lidmi. Mars nám ke konci března, nebo v té poslední dekádě března vstupuje také do znamení ryb 23. března. A to je hodně zajímavé, protože Mars je přímo vládce znamení Berana a nyní se bude pohybovat znamením ryb. Ty ryby trošičku tlumí tu ohnivou, někdy zbrklou, někdy sebestřednou beraní energii. Takže v tomto směru nám to pomáhá. A opět Mars symbolizuje energii, sílu. A ta je nyní zaměřená do nevědomí. Čili je dobré teď energii jako takovou pozornost zaměřit do oblasti nevědomí, osobního i kolektivního, a právě léčit tam případná traumata a bloky v oblasti důvěry sebe sama, v oblasti jednat samostatně, samostatně uvažovat, nebát se vyjádřit svůj názor. Tak, to nám takhle hezky začíná jaro. Já myslím, že to pocítíme všichni a že to bude příjemné. Ta beraní energie je příjemná, taková opravdu povzbuzující. Tak a podíváme se, co máme dál. Ještě možná se můžu zmínit, že 25. března máme tady úplněk ve znamení vah a ten úplněk je zaměřen hodně na vztahy mezilidské, partnerské a také na potřebu se určité oblasti života. Každý člověk máme nějakou oblast, kterou momentálně třeba teď řešíme nebo považujeme ji za důležitou. A nyní se v této oblasti máme rozhodnout pro určitou cestu, pro určitou variantu, které jako jednoznačné rozhodnutí, kterému se budeme věnovat potom nadále. Úplněk ve vahách nám taky říká, že bychom měli pracovat na budování vnitřní rovnováhy a budování vnitřní harmonie. Duben bude hodně zajímavý měsíc. Tady do 19. dubna stále slunce prochází znamením Berana, takže pokračujeme ve schopnosti nebo v tendenci rozjíždět nové věci, plánovat si, co během toho roku chceme dělat. A 19. dubna 16 hodin odpoledne slunce vstupuje do znamení Býka. Tady se nám začíná opět jaksi ovzduší v uvozovkách měnit. Tady vlastně se začneme víc zaměřovat na fyzično jako takové, na fyzickou realitu, na fyzické tělo, na oblast, kterou považujeme, nebo která nám přináší pocit jistoty. Což je tady na zemi samozřejmě i jsou finance, majetek, takže tímto směrem půjde naše pozornost. No a na začátku dubna, 8. dubna, máme novoluní ve znamení Berana, což je ještě vlastně takový jako podpořený, takový ten start rozjíždění nových projektů, nových jaksi možností. A novoluní se nachází na 20. stupni Berana, takže i když se podíváme třeba, pokud známe svůj horoskop narození, pokud se podíváme do toho horoskopu a zjistíme, v které oblasti, v kterém astrologickém domě máme to ten 20. stupeň Berana, tak i tady v této oblasti můžeme rozjet nové věci. A hodně zajímavé je, že novoluní, což znamená slunce a luna v Beranu, se nám propojují v konjunkci s Chironem a ve volnější konjunkci s Merkurem, který v tu dobu bude již retrográdní.
a také je ve volné konjunkci se severním uzlem lunárním. Čili tady se nám to hezky nakulminovalo. Veškeré ty aspekty nebo ty planety tělesa jsou ve znamení Berana. A tady to je právě důležité, abychom si skutečně uvědomili, jak jsme na tom tím naším sebevědomím, jak jsme na tom se schopností samostatného jednání, se schopností něco rozjet, odvahou něco rozjet nového. A tady to je ideální čas pro to, abychom se zbavili právě těch posledních bloků či záseků a abychom se opravdu směle jaksi vrhli kupředu a do proudu našeho života. Je to hodně ohnivé energie, takže je tady hodně ambicí, touha něco právě získat nebo něco rozjet. Takže to bude zajímavé. Tak věřme v sebe sama a všechno se bude dařit. Jinak ještě k tomu Merkuru se vrátím. Ten bude od 2. dubna do 25. dubna v retrográdním pohybu. To znamená, že energie našich myšlenek nebo pozornosti se má zaměřit do našeho nitra, nikoli příliš do vnějšího světa, ale do našeho nitra a daleko lépe nám půjde komunikace se sebou, s vlastní duší. O to hůře třeba může jít komunikace s druhými lidmi. Takže tady to období je ideální právě, abychom se zaměřili na vnitřní svět. Tak, jinak 5. dubna Venuše, což je zase oblast lásky, vztahu, ženství, nám vyplouvá z ryb a vstupuje do ohnivého znamení Berana, takže tady zase je Beran podpořen. A bude se Beranem pohybovat do 29. dubna. Venuše v Beranu je taková mladá energie, vášnivá energie. Člověk, který se narodí třeba přímo z Venuší v Beranu, tak celý život miluje způsobem, jakým miluje dítě. Je to taková upřímná, bezelstná láska. No a nyní se máme vlastně naše vztahy, nyní můžeme oživit tady touhletou takovou hravou energií, trošičku vnést více hravosti a vášně do vztahu. No a potom těsně na konci dubna, 29. dubna, Venuše vstupuje do znamení Býka a to si povíme za chvíli více o tomto. Mars se nám pohybuje přes znamení ryb, takřka celý duben až 30. dubna vstupuje do Berana, kde je doma, protože Mars vládne znamení Berana. Takže od toho 30. dubna bude Mars velice silný a bojovný. A duben si myslím, že bude celkově takový hodně akční měsíc, který může přinést zajímavé možnosti i nečekané možnosti a hodně věcí rozpohybovat, případně nás trošičku jaksi vykolejit z těch návyků, zvyků, protože 21. dubna se přímo Jupiter, který tuto dobu se pohybuje Býkem, spojuje v konjunkci s Uranem, který je také v Býku. A to je hodně taková zajímavá akční záležitost. Uran nám prochází Býkem už nějakou dobu a ještě nějakou chvíli tam pobude. A vlastně Uran je princip změny, revoluce. A tyto změny a revoluce se dějí v Býku, čili v realitě, ve fyzické realitě, ve hmotě. Týká se to hodně oblastí právě financí, oblastí zajištění a oblastí jistot. Ten Uran vlastně nás učí, že to jediné, co bychom měli považovat za jistotu a čeho se můžeme chytit, je opět důvěra ve vlastní schopnosti, v sebe sama. Pokud hledáme jistotu ve vnějším světě, že nám ji může poskytnout majetek nebo nějací lidé, kteří jsou nám oporou, tak ten Uran to trošičku rozbíjí.
Jo, a teď to bude hodně zřetelné. Takže kdo je opravdu schopen věřit svým vlastním schopnostem, tak na tom bude velice dobře. Případně naopak, když je někdo závislý na něčem venku, tak ten může prožívat trošičku zmatek. Jinak to je velice hezký aspekt, Jupiter a Uran, když se sejdou, přinášejí nečekané věci, nové možnosti, uvidíme, co se bude dít ve světě. Každopádně je to hodně zajímavé a pro nás osobně je to výzva, abychom skutečně se nebáli, jak se vystoupit ze starých návyků, ze starých kolejí a věnovali se novým věcem, věnovali se svobodně novým věcem, čili to, jak to cítíme my, jak to vnímáme my a nikoli to, jak nám to diktuje třeba někdo z okolí nebo zvenku. Uvidíme, co bude dělat příroda, možná může být taková trošku divočejší, ale to všechno jsou projevy toho, abychom se osvobodili od starých zátěží. My sami se osvobozujeme od starých zátěží, od toho, co by nás do budoucna blokovalo a i v podstatě naše planeta Země, která taky potřebuje zbavit určitých zátěží, takže to se bude dít nyní. Kromě retrográdního Merkuru se planety pohybují přímým směrem, takže hodně věci se dávají do pohybu, všechno jde rychle kupředu, rychle nacházíme rychlá řešení a pokračujeme směle vpřed. Jinak, co se týče numerologie, duben je čtvrtý měsíc a čtyřka nás opět propojuje s fyzickým tělem, s hmotou jako takovou a učí nás být dobře ukotven ve fyzické realitě a být dobře ukotven ve svém fyzickém těle. Měli bychom pečovat hezky o své tělíčko, aby jsme byli zdraví. A dubnový úplněk bude 24. dubna. Kulminuje v 1 hodinu 48 ráno. A je to úplně věštíru. A ten opravdu bude mít, jak se lidově říká, grády. A bude důležitý právě, bude podporovat naši transformaci. Čili schopnost změnit to, co potřebujeme. A případně se odpoutat od něčeho, co nás omezuje. Podíváme se na to blíže. Úplněk je v dynamické a napěťové kvadratuře s Plutem ve Vodnáři. Pluto je vládce Štíra, takže tady ještě je ve hře přímo vládce toho Štíra. Takže to bude velmi silné. A v okamžiku úplňku tady máme Urana a Jupitera, ty jsou takové konjunkci, čili se lidově řečeno objímají a tato dvě tělesa jsou v harmonickém sextilu s Marsem v rybách, který je zase v opozici na Lilith. Abych to vysvětlila nějak lidsky, tak bude to nesmírně silný úplněk a vlastně podpoří transformaci a podpoří toho každého, kdo se odváží zbavit se svých vnitřních strachů. Jo, úplněk může ještě pomoci vynést na povrch vědomí naše strachy a obavy, což se děje i teď s tím Chironem v Beranu, kdy vlastně, jako když vyplouvají na povrch vědomí takové ty traumata, strachy, které jsme získali v dětství. Takže tady to ještě bude podpořeno. A nyní se můžeme od těchto případných strachů. Může to být i něco, co logicky nedokážeme zdůvodnit, nějaký jako až panický strach, panické obavy, třeba z budoucnosti, čehokoliv, tak nyní se toho opravdu můžeme zbavit. Uvolnit se od tohoto vlivu, odpoutáváme se, uvolňujeme si od karmických záležitostí, uzavíráme tyto karmické záležitosti. A ten Mars, který je v harmonických vazbách na Slunce i Lunu, tak tomu pomáhá. Dodává nám i sílu a odvahu se tohoto zbavit. Jinak v okamžiku úplňku je ještě v konjunkci Venuše a Chiron, takže tady se opravdu léčí i zranění, případná zranění, traumata, strachy v oblasti
lásky, vztahů, v oblasti schopnosti vyjadřovat své emoce, vyjádřit svoji lásku, cenit si sebe sama. Láska k sobě sama je velmi důležitá. A ještě v okamžiku úplňku se spojuje Merkur v Beranu se severním lunárním uzlem, takže tady se hodně jedná o náš vývoj vpřed, o takový skok, dalo by se říct. A tady je zase důležité to, jakým způsobem myslíme, čili skutečně si do toho úplňku, do toho 24. dubna nastavit jaksi naše mentální procesy tak, aby byly pozitivní a ne negativní, aby podporovali nás a život a nebyly nějak destruktivní nebo sebedestruktivní. Dobře vyladěná mysl, správný způsob uvažování nám bude pomáhat i v dobách budoucí. Takže během toho úplňku, samozřejmě nejenom toho 24. dubna, ale plus minus 3 dny, obzvláště ucítíme jako hluboké emoce. Touhu dopátrat se skutečné podstaty věcí, odhalit kořeny případných problémů, kterými se zabýváme, opustit je, odkrýt pravdu. Štír celoživotně touží po pravdě, takže tady se může hodně dít i nejenom v našich osobních životech, ale i na celospolečenské rovině. Tak to bude hodně zajímavé období. Podíváme se na květen. Květen je jeden z nejhezčích měsíců jarní, kdy nám všechno opravdu krásně kvete, ta energie probuzené přírody je úžasná, takže pokud chceme načerpat energii, pokud chceme uklidnit své nitro, tak je dobré vyrazit do přírody, užívat si léčivou schopnost nebo léčivou energii přírody. No a do 20. května slunce stále prochází znamení Mlíka, takže pěkně se věnujeme svému fyzickému tělu, dobře ho vyživujeme, užíváme si život všemi smysly, ve radosti samozřejmě. A 20. května v 15 hodin odpoledne vstupuje slunce do znamení blíženců. A tady nastává období zesílené komunikace. Naše mysl se jaksi ještě více rozpohybovává. Hodně důležité v tomto období je způsob našeho uvažování a hlavně je důležitá komunikace s druhými lidmi, schopnost vyjadřovat svoje názory, naslouchat i názorům druhým, stýkat se s ostatními lidmi. 8. května je novoluní v Býku a to nám startuje nějaké nové možnosti, nové situace právě co se týče financí, majetku, schopnosti s tímto zacházet a poukazuje to na to, jak vlastně věříme, zase jak věříme sami sobě. Když věříme svým schopnostem, talentům, tak můžeme tady něco zajímavého rozpohybovat, rozvinout. 15. května Merkur, což je planeta komunikace, myšlení, intelektu, nám vstupuje do Býka. Tady opouští toho ohnivého Berana. Takže tady se trošičku mentální oblast naše začíná sklidňovat, zpomalovat v tom dobrém slova smyslu. A my vlastně si můžeme více uvědomit a vychutnat právě to období, ve kterém se nacházíme, čili jaro jako takové, pěkně si vychutnat i příjemné okamžiky, odpočinek. Merkur v Býku se rád nebo rád mysl směřuje k hezkým věcem, takže i k umění, i vlastně ke všem požitkům, které si tady na Zemi můžeme dovolit. 7. května, ještě když bude Merkur v Beranu, tak se propojuje s Chironem, takže zase tady léčíme svoji mysl i důvěru ve vlastní intelekt a ve schopnost komunikovat s druhými lidmi.
Potom 17. května, to už je Merkur v Býku, máme tady poměrně dynamickou a napětivou kvadraturu s Plutem. Tady můžeme se cítit pod tlakem trošku, že nás někdo či něco do něčeho tlačí. Neměli bychom se nechat manipulovat, ale ani my bychom neměli manipulovat druhými. V pozitivním úhlu pohledu tento aspekt přináší možnost transformace. Protože vše, čeho se dotkne Pluto, tak můžeme transformovat, můžeme to měnit. Takže můžeme měnit způsob, jakým uvažujeme. 28. května je Merkur v harmonickém aspektu se Saturnem. Tady jsme taky racionální, střízliví, logičtí, takže tady pokud potřebujeme něco vyřídit, třeba na úřadě, tak je to ideální den. No a 31. května se Merkur v Býku propojuje s Uranem a tady to jsou nové myšlenky, nové nápady, touha prostě něco podniknout. A podíváme se na Venuši, na naši oblíbenou planetu lásky, vztahu, krásy a ženství. A Venuše se 23. května posouvá do Býka. V tom Býku se pohybovala do posu, tam je doma. A teď se nám posouvá 23. května do znamení blíženců. Takže i tady v oblasti vztahů partnerských mezilidských je nyní nesmírně důležitá komunikace. Otevřeně hovořit o tom, jak se cítíme, co cítíme, naslouchat i tomu, co nám říká partner či partnerka. A ještě velmi zajímavá událost bude, která zase ovlivní další celý rok, je ta, že 26. května Jupiter vstupuje do znamení blíženců. Jupiter je planeta, která se nazývá planetou štěstí. Je to planeta rozvoje, je to taková pozitivní, optimistická planeta. A nyní nám vstupuje do znamení blíženců, takže blíženci můžou začít jasat. A to, co nám přinese štěstí, radost a spokojenost, ty jupiterské atributy, jsou právě jaksi blíženecké věci. A to je komunikace, kontakt s druhými lidmi, učení se novým věcem, studium, přijímání informací, předávání informací a krátké cesty. Tady to je oblast, do které Jupiter bude přinášet svoji pozitivní energii. A my nyní můžeme otevřít svoji mysl a opravdu se radostně zabývat novými věcmi. Zaměřit se na to, co nás zajímá a tímto směrem jít. Jinak opět blíženci jsou mentální znamení, vzdušné znamení a tady, abychom se cítili šťastní, tak je důležité uvědomit si, že štěstí zase není něco, co by nám přicházelo zvenku, nebo trvalé štěstí, myslím, ale je to skutečně to, jaký je stav naší mysli. Jo, což bude během období, kdy bude Jupiter ve znamení blíženců markantní velice silně. Takže opravdu si uvědomit to, že my všichni můžeme být šťastní, bez ohledu na to, co se třeba děje kolem nás, díky tomu, že si nastavíme právě uvažování do módu. Prostě jsem šťastný, jsem spokojený a když budeme takto fungovat, tak k sobě budeme přitahovat věci, události, které ještě podpoří ten náš takový radostný pocit štěstí a spokojenosti. Tak jinak 2. května se Pluto obrací do retrográdního pohybu, takže tady už pomalu začíná zase období retrográdních planet. To si povíme potom zase více příště. Teď je to takový začátek pouze. Tak jinak z numerologického úhlu pohledu je květen číslo 5, což je číslo, které přeje dobrodružství, jako je tady potřeba zažít něco nového, vydat se na nějakou cestu, užít si život radostně. Pětka je takové číslo vášnivé, takže opravdu si užívat ten život. A také je to číslo, které se nebojí změn, takže
nebojíme se případných změn v našich životech, přinese nám to jenom to dobré. Do 20. června stále prochází slunce v blíženci a 20. června před 11. večerní slunce vstupuje do znamení raka a začíná letní slunovrat. Už se dostáváme do léta a o tom si zase povíme více v tom dalším videu. Jenom co se týče začátku června 6.6. máme novoluní v blížencích, takže tady nám blíženci startují nové lunární období. Takže 20. června slunce vstupuje do Ráčka, do té doby je v blížencích. 6. června máme novoluní v blížencích. Nové věci startujeme, nové projekty startujeme. 3. června, na začátku června, vstupuje i Merkur do blíženců, takže zase způsob myšlení komunikace se hodně rozpohybovává. Merkur je vládce blíženců, takže tady je vyloženě doma, takže by nám to mělo hezky myslet. Komunikace by měla plynout. A Merkur bude v blížencích až do 17. června, takže to můžeme využít, můžeme projednat spoustu věcí, spoustu krátkých cest absolvovat, naučit se něco nového. A Venuše, naše planeta lásky, ta 17. června vstoupí do raka, takže tady se nám oblast lásky se propojuje s hlubokými emocemi. Bude tady taková ta touha, bude větší touha stabilizovat vztahy, případně se zahnízdit, založit rodinu a podobně. No a 19. června Mars vstupuje do býka, do té doby prochází beranem, kde je hodně silný, takže bychom do té doby měli být odvážní, bojovní. A 9. června Mars vstupuje do býka, tady se nám zase energie uklidňuje. Měli bychom jako být schopni si i více odpočinout během této doby, více se zabývat tím, co potřebuje naše fyzické tělo, co mu dělá dobře. Jenom ještě bych upozornila na 11. června, plus minus nějaké ty dny kolem, kdy Mars je v dynamické a napěťové kvadratuře s Plutem, což je poměrně náročný aspekt. A tady během těchto dnů bychom měli být opatrní, pokud možno se nevěnovat žádným adrenalinovým sportům. Pokud řídíme automobil, tak opatrně. A rozhodně bychom během těchto dnů neměli otevírat nějaké přespory, to by nebylo pro nás bezpečné. 3. června, na začátku června, se Jupiter hezky harmonicky propojuje s Plutem, je tady trigon, takže tady nás Pluto naopak podporuje naše cíle, naše plány, naše vize do budoucna. Tak, jinak numerologicky je červen pod vládou čísla 6. Šestka je krásné číslo, je to číslo, které se hodně zaměřuje na vztahy partnerské, na oblast lásky, potřebuje být milováno, potřebuje milovat. Je to i číslo, které má poměrně výrazné tvůrčí umělecké schopnosti, takže se můžeme věnovat i krásným věcem během krásného měsíce června. No a asi s touto větou příjemnou bych se s vámi rozloučila, přátelé, popřála vám krásné dny, krásné jaro a budu se těšit zase na letní setkání. Mějte se krásně.